toho fotraka. Já mám rád.
stromů. Jo, tak to. Thank you.
Jardo, dojde na mě slova. Ten disk, to je
tam vidíš. To jo, ale že jsi nejel s náma, jo? Tak ne, ale vidět jsem kam oni tam... Ještě jeden týbek před náma jsem dával se... Mně se líbí, že máš stejný číslo i... Co půjde? Máma. A chtěl jste?
třeba jel vůbec jel. Tak to už je prostě a zavodnout. No. Thank you.